Před 15 lety zabil chorvatského novináře Iva Pukaniče výbuch. Za vraždu byl odsouzen Slobodan Džurovič ve zločineckých kruzích, známý jako kardinál. Prokurátoři měli podezření, že platba, jež přišla na Džurovičův účet, byla odměnou právě za vraždu novináře. Nevěděli však, kdo částku poslal. Uniklé kyperské dokumenty z projektu Cyprus Confidential teď odhalují, komu patřila firma, jež kardinálovi finance poslala. Případ zmapovali novináři ze srbského webu Krik a bulharského webu Bird. Novinář Ivo Pukanič byl svými kolegy často kritizován za to, že se stýkal s kontroverzními osobnostmi. Pukanič měl skutečně rozsáhlou síť konexí v politice, biznesu i zločineckých kruzích. Své známosti využíval k získávání informací pro investigativní články. Na web týdeníku Nacionál, který v 90. letech spolu založil, psal skandální texty o bohatství a podivných vazbách mezi balkánskými politiky a podnikateli. V říjnu 2008 pak před záhřebskou redakcí zmíněného týdeníku vybuchla motorka. Stála hned vedle Pukaničova auta, novinář na místě zemřel. Vyšetřování ukázalo, že už tři měsíce před útokem byl sledován. Vražda byla naplánovaná opravdu pečlivě. Na střeše sousední budovy na dohled od parkoviště čekal ještě odstřelovač, jenž měl zasáhnout v případě, že by Pukanič výbuch přežil. O dva roky později chorvatský soud za Pukaničovou vraždu odsoudil šest mužů. Klíčovým prostředníkem při organizování útoku byl Slobodan Džurovič. Toho Interpol i další úřady označovali jako významnou postavu balkánského světa organizovaného zločinu. Dzurovič pod světí známý pod přezdívkou kardinál byl odsouzen k 23 letům vězení. Nebylo však jasné, kdo si vraždu nepohodlného novináře objednal a zaplatil. V Srbsku byl za zosnování této vraždy souzen drogový bos a zločinec Sreten Jocič alias Joca Amsterdam. Před 15 lety vydala k případu zprávu srbská odnož Interpolu spolu s nizozemskými a francouzskými úřady. V dokumentu Dzuroviče označili za Jocičovu pravou ruku. Dokonce měl řídit Jocičovi podnikatelské aktivity a jeho jménem nakupovat firmy. V roce 2009 srbská prokuratura Jociče obžalovala z organizování Pukaničovy vraždy. Zločinec byl však nakonec sproštěn viny, poté co soudce rozhodl, že obžaloba nepředložila dostatečné důkazy o jeho spojení s touto násilnou smrtí. Jocičův právník na písemné otázky novinářů neodpověděl. Nově uniklé dokumenty z projektu Cypers Confidential prozrazují, že odsouzený Slobodan Zurovič obdržel nejdříve 255 tisíc eur, asi 6,6 milionů korun, a po pěti měsících dalších 780 tisíc eur, 20,3 miliony korun. První platba proběhla pouhé tři týdny před vraždou Pukaniče, uvedla chorvatská prokuratura. Peníze přišly na Džurovičův osobní bankovní účet v Černé hoře, tam však jejich stopa končila. Obě transakce k Dzuroviči putovaly z firmy General Pioneer, registrované na britských Panenských ostrovech. Právě v této zemi usnadňují pravidla pro registraci firm zakrývat jejich skutečné vlastníky, proto zůstávala osoba stojící za platbami dlouho skrytá. Díky uniklým dokumentům kyperské poradenské společnosti Merit Servus se však reportérům ze srbského webu KRIK a bulharského webu BIRT nyní podařilo identifikovat majitele společnosti. Jde o bulharského podnikatele Ogňana Bozarova. Novináři se dotázali chorvatských státních zástupců, zda se v době vyšetřování vraždy zabývali tím, kdo vlastní firmu General Pioneer. Nedostalo se jim však žádné odpovědi. Také není jasné, zda chorvatské úřady o první platbě ve výši 255 tisíc eur věděli, či zda ji prošetřovali. 76-letý Bozarov je v rodném Bulharsku poměrně nenápadný. Novinář Christo Christov o něm ve své knize napsal, že pracoval pro komunistickou spravodajskou službu v době diktatury Todora Živkova. Spekuluje se i o jeho pozdějším napojení na bulharské spravodajské služby. Novináři nenašli žádné přímé důkazy o tom, že by samotný Bozarov nařídil zabití Pukaniče, nebo že by v této vraždě hrál nějakou roli. Uniklé dokumenty však v kombinaci s informacemi z firmních listin a soudních spisů odhalují silné obchodní vazby mezi Bozarovem a Dzurovičem, vytvořené dlouho před vraždou novináře. Bozarov poslal redaktorům Birt a Krik písemné prohlášení, kde uvedl, že vraždu Pukaniče rozhodně nezorganizoval a nikdy nikomu nevyhrožoval či neublížil. Napsal také, že platby provedené přes jeho firmy byly čistě pro obchodní účely a navíc podložené platnou smluvní dokumentací. Během srbského soudního procesu se zmíněným Jocičem se Džuroviče ptali na 780 tisíc eur, které přišly na jeho bankovní účet. Trval na tom, že finance dostal od bulharských přátel výměnou za to, že jim pomohl při vyplňování dokumentů pro Bělehradskou městskou zprávu týkajících se obchodu s pozemky. Na otázku, proč obdržel tolik peněz za tak jednoduchý úkol, jenž by mohl udělat každý, nedokázal jasně odpovědět. Podle zprávy, kterou získali novináři, Černohorští úředníci pro boj proti praní špinavých peněz Dzurovičevo vysvětlení platby spochybnili. Záznamy ze soudního procesu i uniklé dokumenty vypovídají o tom, že Dzurovič a Bozarov spolupracovali mnoho měsíců před vraždou Iva Pukaniče. Ognjan Bozarov zaměstnával Dzuroviče nejméně rok před atentátem, a to prostřednictvím společnosti Karizia, registrované v Srbsku. V listopadu 2007 Dzurovič převedl firmu Karizia pod jinou firmu, vlastněnou Bozarovem, a to za symbolickou částku 500 eur, asi 13 tisíc korun. Ta pokryla finance vynaložené Dzurovičem při zakládání Karizie. Dzurovič zůstal v Karizii jako generální ředitel, takže byl Bozarovým zaměstnancem. Prostřednictvím Karizie Džurovič žádal úřady v Bělehradě o pronájem pozemku na 99 let. Žádost byla schválena v září 2007 a smlouva podepsaná v listopadu téhož roku, tedy tři dny poté, co byla Karizia převedena pod Bozarovovu firmu. V prosinci téhož roku pak Dzurovic podepsal smlouvu s firmou General Pioneer, která měla pomoci zajistit povolení ke zvětšení plochy, na níž hodlala Karizia stavět. Jako odměnu za povolení k rozšíření stavební plochy měl dostat 255 tisíc eur, přestože obstarat takový dokument nebylo složité. Společnost General Pioneer jinak neměla s firmou Carizia žádný formální vztah. Podle novinářů není jasné, proč Bozarov využil k zaplacení Dzuroviče právě tuto firmu. Se společností General Pioneer uzavřel Dzurovič další smlouvu v září 2008. Jeho úkolem bylo zařídit povolení ke zvýšení budov, jež měly být postavené na výše zmíněném pozemku, a to za odměnu 780 tisíc eur. Zurovič byl v době druhé platby stále zaměstnancem Karizie. Uniklá korespondence odhalila, že tato druhá transakce byla provedena rychle, v e-mailu kyperského poskytovatele firemních služeb Merit Servus odeslaném den před převodem peněz, Bozarvova dcera napsala, že platba pro Zuroviče je velmi naléhavá. Když se na ní novináři obrátili s žádostí o komentář, nereagovala. Tři dny před vraždou Iva Pukaniče pak Dzurovič odstoupil z funkce ředitele Karizie a firmu opustil na zmíněných parcelách v Bělehradě, kvůli kterým Dzurovič scháněl stavební povolení, se ani po více než 15 letech nic nepostavilo. Když novináři z webu Krik místo navštívili, našli jen prázdné prostranství, zarostlé plevelem. Tento článek si můžete přečíst na webu investigace.cz podíleli se na něm Dragana Peco, Vesna Radojevič a Atanas Čobanov. Autorkou české verze je Mahulena Kopecká, četla Renata Klusáková.